No, jsem vlastně přihodil. To bylo z toho napasu s tou Spartou? No, on to měl už trošku předtím natržené a s tou Spartou jsem vlastně ještě dohrál. Už to bylo špatné. Ale potom zase trpěl, čím bys trpěl? S tím, jak s ním hraje, nebo s tím zraněním? Chodil na zápasy, díval jsem? Díval jsem, já jsem vlastně dohrál, takže zápas je v Opavě. A vzalo mě to, že jak kvůli kluku mají tak z osobního mého hlediska, protože jsem vlastně celou přípravou trénoval a týden před mojím jsem se vlastně vyslal, kde jsem, že to je můj hlavní čas, protože jsem to vyšel. Tak nebyl tato zápas od Spartou, tato riziko a ty jsi zastupen času? Byl to asi to riziko, ale jsem trošku čekl. Do toho jdu, no, bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ty jsi to viděl teda zvenku, jdeme na ty příčiny toho tak špatného jara. Co na to říct? Já myslím, že byla tohle politika. Nemyslím si ani, že kvalita nebo hřiště nebo cokoliv počas. Že jako, že ne ten typ do toho lidé, to až jak by měl. No, takhle, dneska ten bod i úplně tomu, co to bylo druhé půlce, musí být asi nakonec vrátit, že jo? Protože jsme byli docela šanci. No, ale co, já bych to viděl takový dva hory, ale kdyby to v té době, když vydali gol, tak byli marní, že jo? No, a my se zase dostaneme na koně. Golem zastaneme. Pod do kola už. Se o tom jen nechce mluvit. Mám to byl tady dopadně třetí zápas, ve kterém zdejme dva třetí zápas, ve kterém vyhrál to už asi taky něco vypovídá. No, je pravda, se když doma vedeme, dokážeme si to pohlídat. Těžko, výsledně. Každopádně tam tvůj centr motrává hodkový na tu hlavu toho zápasu. No, já vím, a takových centrů jsem dal ještě tři, tak ještě s tím vlastně takové nevím. Měl tam ještě jednu je takovou technologiální akci, třeba. No, ale to ti sílo asi, že? No, jak jsem to chtěl, jsem to špatně. A že ti vůbec nějakou budu vlastně do konce sezóny, protože vím, na postup myslel nemůže. Motivace, když se to takové těžko hledá. Vlastně nebo postup, že budeme nahávat celou, že už tam prostě šance není. Je tam jsme třeba nějaká osobní motivace? Tak moje osobní motivace je prostě tady toho změnu trošku pomoct, ať čím děláme nějaké body a jsem rád, že jsme tady vlastně tak přijali, takže prostě takové celé mi došlo jako zpačka na zranění, na body. Tak jo, pak děkuju, nebudu tě trápit. Jo, ahoj.